náraz, tak já ti dostanu. Tam je to bojím se. Podle mě tam byl totiž Nord, podle mě tam byl totiž normální příjemné. Já jsem tam udělal snahu, protože tam jedu. A to normálně si je pamatuju a já jsem dělal přímej záraz, podle mě. Je to možný? Tak pomalý, když si tak povolím. No, když si je tam jel a já jsem dělal přímej záraz. Když si to povolím, myslím, že to je jenom Teď budu dělat JFK. No, to asi ne. Abych to udělal,